Firma Revolutionary Aquarium System sa zaoberá navrhovaním, realizáciou a následným servisom fungujúcich akvárií na mieru. Okrem realizácií obrých akvárií v zoo momentálne privádza na trh novinku s názvom Nature Mini, určená pre tých najmenších. Poďme sa spolu do tohto detského sveta ponoriť. Nachádzame sa pri detských akváriách Nature Mini. Ako vznikol tento nápad? Byli jste nás navštívit na loňském veletrhu a jistě jste si všimli, že reakce dětí na rybičky jsou velmi pozitivní. Nám však jako akvaristům vadí, že v poslední době se na trhu objevují sety, které jsou nefunkční, plastové a levné. A ty od akvaristiky spíše odradí, než aby je přitáhly děti. My jsme se rozhodli, že vytvoříme dětský set se vším všudy. Čo to znamená se vším všudy? Rozhodli jsme se napsat knížku, která vypráví edukativním způsobem, jak probíhá život pod vodní hladinou. Je zde uvedeno, jak se o rybky starat a co mají rády. Zároveň děti, pokud se o akvárium dobře starají, dostávají samolepky, kterými si mohou dekorovat rám obrazu. Co se týká samotného řešení akvária, snažili jsme se o co nejméně údržbový set, protože samozřejmě pokud se děti nechtějí o akvárium starat, bylo by to na nás, na rodičích, a to jsme nechtěli. K akvárium patří i automatický dávkovač krmiva, který zastoupí děti v případě nepřítomnosti. Ten automatický dávkovač krmiva však doporučujeme používat pouze v případě, kdy jsou děti na dovolené, protože právě krmení rybiček je něco, co děti velmi baví a zároveň je motivuje k dalším aktivitám, které jsou s akváriem spojeny. Stejným způsobem jsme uvažovali i u vývoje LED osvětlení. Když se kouknete na levý obraz, tak vidíte denní osvětlení, které se večer změní na modrou oblohu, která se automaticky po hodině vypne. Zároveň tak děti mohou usínat s akváriem a s rybičkami současně. Nature Mini sú naozaj veľmi pekné. Správne chápem, že rúžové sú pre dievčatá, modré pre chlapcov? Přesně tak, k akváriu nabízíme i trička ve stejné barvě, vidíte nad námi, a pokud se kouknete na detail akvária, můžete ve stejné barvě vidět i dekoraci v podobě medúzy. Akvárium je krásny detský doplnok a je možné si ho len zavesiť na stenu alebo položiť. Akým spôsobom to funguje? Firma Revolutionary Aquarium System je známa obrazovým nástěnným akváriem Nature One a my jsme se snažili na tuto tradici navázat. Proto tohleto dětské akvárium Nature Mini je také možné pověsit na stěnu, ale jak jste říkala, i libovolně postavit na jakýkoliv kus nábytku. Ak ste rozmýšľali nad detským akvárium pre svoje dieťa, predpokladám, že sme vás rozhodne inšpirovali. Viac informácií ale nájdete na ras.eu.cz. Tešíme sa na vás aj na budúce. Dovidenia.